den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola a tento díl je ryze speciální, protože se vysílá nyní v 18 hodin na Štědrý den. Proč a pro koho? Pro všechny, kteří jsou třeba sami, kteří jsou raněni situací, která je venku, pro všechny, kteří už nemůžou. Věřte, že nejste sami, věřte, že nás je spousta, ale vzdát se to ne. Protože i vy tam na druhé straně jste člověk z masa a kostí jako já a to, co nám pomáhá, je být spolu dohromady a vědět, že nejste sami. Nikdy nejste sami. Vždycky jsme propojeni. A tak já bych vám ráda ukázala v tomto díle třeba to, jak to u nás vypadá tady na prodejně, i když jste vzdálení, třeba i uzamčení, izolování. Tak pojďme se podívat, jak ta naše prodejna vypadá a jak vypadá to naše království. Vánoce jsou svátky klidu a míru, ale hlavně lásky. Všemohoucí lásky, která je všude kolem nás. A věřte, že nejste sami. Nikdy nejste sami. Vždycky je tady spousta lidí, kteří prožívají podobné osudy, kteří se také cítí nahoře a nebo dole, kteří zažili podobné příběhy, jako jste zažili vy, a oni jsou s vámi. Každý prožíváme svůj vlastní osud, každý prožíváme ten svůj život, ale důležité je vědět, že jsme tady společně všichni dohromady a že si umíme pomáhat. Buďme trošku otevření k tomu, zda
chcete být svobodní, nechcete být svobodní, chcete nosit roušky, nechcete nosit roušky, je to čistě na vás. Pojďme otevřít mysl, pojďme víc věřit a doufat v to, že každý má právo na svůj názor a každý má právo žít svůj život tak, jak ho cítí on sám. Já bych ráda teď zaspívala. Omlouvám se, že nespívám nějak výborně, takže ti, co mají velmi dobrý hudební sluch, tak tady nejde úplně o zpěv, ale jde o ta slova, která budu zpívat. Pojďte to zaspívat klidně se mnou, uvolní se spousta krásné energie, spousta víry a naděje. A není to jiná písnička než od pana Hudky Náměšť, která mě vždycky fascinovala. Neumím to zpívat tak jako on, písničkářským slangem a prostě s kytarou, zpívám to jinak. Zpívejte to, jak chcete. Nesuďme, pojďme se radovat z dnešního dne a pojďme si zaspívat tuto nádhernou písničku, která věřím, že vás podpoří. A někdy skutečně tisíce slov stačí zaspívat v jedné písni. Tak pojďme na to. A zpívejte se mnou. Krásný je vzduch, krásnější je moře, krásný je vzduch, krásnější je moře, co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé tváře. Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé tváře. Pevný je stůl, pevnější je hora, pevný je stůl, pevnější je hora. Co je nejpevnější, co je nejpevnější, ta člověčí víra. Co je nejpevnější, co je nejpevnější, ta člověčí víra. Pustá je poušť i nebeské dálky, pustá je poušť i nebeské dálky. Co je nejpustější, co je nejpustější, žít život bez lásky. Co je nejpustější, co je nejpustější, žít život bez lásky. Mocná je zbraň, mocnější je právo, mocná je zbraň, mocnější je právo. Co je nejmocnější, co je nejmocnější, pravdomluvné slovo. Co je nejmocnější, co je nejmocnější, pravdomluvné slovo. Velká je zem, šplouchá na ní voda, velká je zem, šplouchá na ní voda. Co je však největší, co je však největší, ta lidská svoboda. Co je však největší, co je však největší, ta lidská svoboda.
teď uvařte si čaj, zateplete se do deky, zachumlejte se a myslete na to, jak je vám krásně jenom proto, že dýcháte. Jak je vám krásně jenom proto, že jste. Jak je vám krásně, protože minimálně já vás miluju. Všichni jsme společně propojení. A když toto nalezneme v sobě, nalezneme skutečný poklad. Takže možná to bylo moc sentimentální na někoho, ale já to tak cítím a je potřeba to říct. Děkuju ze srdce, že jste s námi byli celý tento rok. A silvestrovský díl vynecháme a uvidíme se v novém roce. Já věřím, že v radosti, v lásce, ve zdraví, v čem vy si přejete, já si přeji se probudit ve svobodě. Děkuji za pozornost. Děkuji, že jste.